Dobré odpoledne. Výsledková sezóna je v plném proudu a my se s makléřem Patria Finance Markem Truchlým podíváme do automobilového sektoru. Začněme Teslou. Dobrý den, ahoj. Ahoj. Tak Tesla reportovala svoje čísla za předešlý kvartál ve středu po trhu. A reportovali figury, kde vlastně ani jedna z těch hlavních metrik nebyla tak vysoká, aby dosáhla na konsenzus trhu. Co se týče výnosu, tak tady se čekalo někde, že bude přes 4,8 miliardy, bylo to 4,5 miliardy ve finále a ztráta skoro půl miliardy, čistá ztráta skoro půl miliardy amerických dolarů. Když se budeme dívat na to měřítko na akci, tak se čekalo. Bloomberg byl takový docela hodně ostrý, tam a ten konsenzus byl nastavený na nějakých 1,3 dolarů a mínus. Reuters ti byly někde 0,69, takže tam pravděpodobně k těm revizím ještě nedocházelo. Ve finále teda Tesla reportovala číslo mínus 2,9 dolarů, takže to, co Elon Musk sliboval, tak pravděpodobně asi nevychází. Každopádně a další takové ty důležité motivy, které tam jsou, tak je to, že dochází hotovost. Aktuálně jsou někde asi na 2,2 miliardách amerických dolarů. V tomto měsíci dojde ke splatnosti menší, cirka asi 180 milionů dolarů, a budou muset splácet nějaký dluhopis. Kde já vidím nějakou další takovou tu tendenci od toho odlivu těch jejich příznivců je to, že mírně klesají ty zálohy, které se lidi dávají na jednotlivé ty modely 3 nebo už i ty další v té produktové řadě. A co už celou dobu se Elon Musk bál nějakým způsobem zmínit to, že by mohli navyšovat kapitál, tak teďka už si pohrávají s tady tuhletou myšlenkou. Ty kapitálové výdaje už nejsou tak velké, jak to bylo v minulosti, ale i tak pravděpodobně nějaká cash bude chybět, takže je to ve hře. Reakce na ty výsledky byla z začátku pro mě teda docela překvapivě mírná, kdy ta akcie se pohybovala někde okolo nuly, ve finále zavírala 4% mínus, takže já bych očekával teda osobně, že by ta reakce mohla být, že by to mohlo být trošku strmější směrem dolů, i z toho důvodu, že technicky vlastně Tesla se držela dlouhodobě nad hranicí 250 dolarů, dneska už jsme pod touto hranicí, takže by tam mohla být cesta otevřená podle mě až někam ke 200. Další z automobilek, které reportovaly svá čísla, byl Daimler. Tak my to nemáme přímo chronologicky, máme to prostě tak podle těch reakcí, kdy Daimler byl víceméně in line s tím, co se čekalo, respektive ty čísla byly mírně lepší, ať už to je provozní zisk, anebo tržby. Na těch tržbách by se dalo, že to bylo in line, ten provozní zisk tam, jestli naproti tak očekávání, bylo nějakých 2,78 miliardy, bylo to 2,8. Takhle asi nějak se zachoval i ten trh, kdy ze začátku ta akcie mírně klesala, dneska v té obchodní fázi a následně se dostala do plusu. Já bych tam asi vypíchl nějaké komentáře, ať už to je od jejich CEO, že není spokojený s tím, jak ten rok začal, tak pravděpodobně čekám, že budou dělat nějaké kroky, aby ten růst nastartovali, ale co se jejich výhledu týče, tak tam pořád čekají to, že bude ta automobilka růst, mírně růst na prodejích jednotek, budou růst na výnosech i na zisku. Poměrně dobré výsledky představila i automobilka Ford v Americe, nebo tak tady bych tě, Gabi, opravil, automobilka Ford představila výborné výsledky úplně. Já osobně jsem teda na ty výsledky dost čekal, protože my tam máme už nakoupené pozice. Já jsem čekal, že ty čísla budou dobré, a veřejně jsem, když jsem se bavil s někým o té automobilce, tak jsem to říkal, že tam čekám, že prostě budou lepší než konsenzus trhu, a nakonec tak stalo. Já jsem byl přesvědčený hlavně z toho důvodu, že Ford jako jediný dokázal v tom prvním kvartálu vlastně přestali reportovat ty jejich prodeje jednotek po měsíčních frekvencích, ale začali to dělat po kvartálech, a vlastně ten první kvartál jako jediný, nebo takhle, poklesli všem prodeje, ale jim nejméně, a dokázali růst na výnosech, protože ten produktový mix, na který se teďka aktuálně soustředí, tak je vysokomaržový a už to nejsou takové ty sedany, od kterých se spíše oni dostávají pryč. Co mně se teda na těch číslech líbilo, bylo to, že segment automotive lepší se čekalo. Čekalo se nějakých na tržbách 37 miliard necelých a byly 37,2, ale co je to hlavní, tak provozní marže narostla z posledního kvartálu loňského roku 3,5%, teďka jsme na 6,1. A sám Ford to komentuje tak, že první kvartál byl takovým tím táhovným, to jsou tam nějaké sezónní vlivy plus vlastně ta obměna té jejich produktové řady.
Co se mi teda jako hodně líbí, je to, že roste ta marže a hlavně, že i ziskovost. Očekávání trhu bylo někde 0,26 dolarů dle Reuters, 0,27 dolarů dle Bloombergu, a nakonec ve finále 44,44, což já teda, ta sázka pro mě byla vždycky taková, že jsem čekal, že restrukturalizace proběhne dobře, že začnou růst marže a že Ford se odmění těm akcionářům, kteří stále s nima zůstávali v tom, že udrží nějakým způsobem ten výplatní poměr a že bude růst dividenda. Aktuálně, když jsme na 44 centech, což asi nedokážou udržet, ale kdyby se udrželi třeba na 80% tady toho, co odreportovali, tak bychom se klidně mohli bavit o tom, že může ta dividenda narůst. Aktuálně 15 centů třeba na 20 klidně. Mm-hmm. Takže z toho důvodu jsem moc potěšen tím, co reportovali. Doufám, že to teda nepokazí nějakou zprávu, protože teď ještě v reakci, kdy v primarketu akcie roste o 8%, tak sami zmíní, že vyšetřuje regulátor kvůli nějakým emisním problémům. Tak doufám teda, že ten růst nějakým způsobem nezabrzdí tady. Mm. Tak doufejme. A vám, diváci, děkuji za pozornost. A budu se těšit u dalšího videa. Naschledanou. Pěkný víkend, naschledanou.